Dámy a pánové, vítám vás u 6. podcastu magazínu AppleNovinky.cz, kde si každý týden shrneme to nejnovější, co se událo za poslední týden. Zdravím taky Oldu a předávám mu slovo s prvním tématem. Já děkuji za slovo, zároveň všechny samozřejmě taky vítám. A hnedka se tedy vrhneme na první téma, kterým je novinka v podobě snížení výroby všech iPhoneů, a to konkrétně o nějakých 20%. My už jsme tohleto řešili někdy v minulosti, a to ohledně iPhone 12 mini, kdy vlastně poptávka byla nízká a všechno nasvědčovalo tomu, že Apple začne snižovat výrobu, ne ji dokonce ukončí, ale poslední informace naznačují to, že vlastně Apple snižuje výrobu u všech iPhoneů, který v současné době vyrábí o celých 20%. Takže úplně všechny, nejenom teda tak, jak bylo v minulosti u iPhoneu mini, ale komplet i pročka, i klasický 12, jo? Přesně tak, přesně tak. Nebo se jedná i o ty starší, například SE 2? Hele, konkrétně ta zpráva tvrdí, že Apple původně vlastně zamýšlel vyrábět, co se týče komponentů, nějakých 96 milionů iPhoneů, a to v první polovině roku 2021, a to včetně té řady iPhoneů všech řad, ale i starších modelů, jak si právě zmiňoval, a to iPhone 11 a i iPhoneu SE. Jasný, jasný. Dobře, Filipe, Luky, Jirko, máte slovo. Povídejte, co si o tom myslíte, nebo jaký je váš názor, proč to tak je? No spíš se divím, že právě i ty Maxi přestávají vyrábět, jelikož já se teda ještě rychle dívám, jak to vlastně mají teďka s doručením na oficiálních stránkách. A vypadá to, že už teda asi nějak se dali dohromady s těma Maxama, protože vlastně bylo to nedostatkový zboží, že? Luky, Jirko? No hele, já asi na tohle to, jakože mám tak nějak stejnou zároveň otázku, jsem takový nejistý, jestli tak, jak to říkal Filip, no, že se divím jako zrovna u těch Maxů, ale zase na druhou stránku si říkám, že svým způsobem, čímkoliv teďko nebylo modelů a kolik si to koupilo lidí s tím, že se Apple dostal, že jo, na ty první příčky, tak zrovna ty uživatelé Apple jako teďkon ty iPhony, které chtěli, i podle mě mají, že nechci říct přímo, že by tím byl trh přesycený, ale určitě je to dle mýho na tom stropu, že nepotřebují teď 100% výrobu. Je pravda, Luky, to, co jste teď řekl, on možná přesycený není, ale už tam ta konkurence je velká, i ta základna těch nižších modelů, těch starších, takže tam asi už není moc co dodávat, proto se snižuje, no. Tak co se dívám, tak už mají u všech iPhoneů Pro i Pro Max doručení do 17. března ode dneška. Takže asi vypadá to, že jako naskladněný to mají, no. Hele, taky se nám vlastně blíží představení nových iPhoneů. To znamená, že i tohle to může být nějaký důvod, proč Apple začíná vlastně snižovat. Že by vyloženě se snažil vyklidit zásoby ze skladu, jo, myslíš? Je to tak. Přece jenom samozřejmě ono to je razantní snížení, když to převedete na ty biliony, ale je to 20%. Jo? Takže to znamená, takhle to podle mě bylo rok co rok, že prostě Apple začal zásoby snižovat. Není to nic extrémního, jak říkáš. No. Jirko, co ty? Povídej. Mě tady napadá tady u toho, že se v tom určitě jaký bude podepisovat i teď doba, v který žijeme. No? Takže to je jenom takový podle mě point k tomu. Je to dost možný, že ta doba tomu taky napomáhá, že není takový odbyt, jak by mohl být. Na druhou stranu, vždycky první měsíce, co se týče po představení iPhoneu, tak vždycky je to nedostatkové zboží. A březen už celkem jako je měsíc, kdy ten trh se mohl nasytit tím prvním zájmem, takže to je dost možný, no. Určitě, tím bych se přehodil na další téma. A to konkrétně, že letošní iPhony by měly pravděpodobně obsahovat znova snímač otisku prstů, ale novinka, a to v podobě toho, že to bude pod displejem. Nebude to fyzický tlačítko, tak jak jsme byli zvyklí. Jasně. Uvidíme, tato technologie
tlačítka pod displejem, už nějakou dobu se o ní mluví, ale zatím stále jako nevidíme popravdě nic skutečného ani od konkurentů, co by se dalo využít nebo dalo označit za plně funkční. Kluci, co si o tom myslíte, klidně pověste svůj názor. Hele, za mě je to určitě super, jako já jsem rád, já jsem se bál toho, že opět jako když už to tam budou dávat, tak že to tam bude fyzicky, jakoby přímo pod tím displejem, že opět se tam jako udělá prostor, takže zaplat mambu ne. Záleží jako jak to bude funkční, myslím si, že jako už dost výrobců to má, ale Apple si dle mýho opět zase jako počkal a dotáhl to svým způsobem k dokonalosti nebo dotáhne. Takže si myslím, že opět jako zrovna s touhletou technologií bude potom nejlepší. A za mě jako to je určitě fajn. Dobře, Filipe, Jirko? Tak já si myslím, že i v rámci toho vlastně, co je týká za situací, tak asi to využije víc lidí. A já si myslím, mě to třeba konkrétně nevadilo, když jsem přecházel z iPhone 7 na 12, ale zvykl jsem si na Face ID jakože rychle, ale jako chápu, že někdo si na to může zvyknout hůř a může to být pro něho přínos, no, když přichází z těch starších modelů. Hele, podle mě by hlavně Face ID mělo být nějakým způsobem zachováno. Jo, já si myslím, že ty telefony přeci jenom od Apple by to byl jako krok zpět, protože Face ID má opravdu hodně promakaný, na rozdíl oproti konkurenci. Tak si myslím, že by to mohli nějako zachovat. To samozřejmě předpokládám, že tam zůstane, jako budou dvě možnosti na autentizaci, předpokládám. Já to předpokládám jakoby taky, alespoň v to jako doufám, protože mít teď telefon bez Face ID, to si úplně nedokážu představit, no. To by podle mě byla hloupost toho dělat. Jako hlavně by to krok zpět, no. Hlavně uživatelé by tohle rozhodně neocenili a jak říká Olda, byl by to krok zpět, souhlasím. Jirko, co ty? Za mě jako je tam hodně velký dotaz v tom, jestli to nedotlačila tahle ta doba a jestli oni opravdu prostě neřekli, hele, může se něco takového stát znova, tak prostě tuhle tu možnost tam dáme. A potom je další věc, jestli oni zachovají jak Face ID, tak Touch ID teda pod displejem a jestli to bude daný vždycky v tom telefonu v obě dvě možnosti, nebo jestli to zase budou nějakým způsobem dělit. Uvidíme, no. Jako doufám, že už to dělit nebudou, protože by to byla zbytečnost za mě teda. A jak jsi říkal s tou dobou, ano, teďkom by se některým nebo většině uživatelů s Face ID hodilo právě Touch ID, aby nemuseli například při platbě sundávat respirátor, aby potvrdili Apple Pay. Na druhou stranu to Touch ID možná by to usnadnilo, no. Další možností jsou také používání Apple Watch, že jo? Když jsme u toho placení například. Tak, Oldo? Hele, já k tomu dodám. Přece jenom samozřejmě furt je to nějaký jako únik nebo domněnka analytiků, ale můžu říct, že vlastně skupinka těch analytiků, co z té společnosti, co tohleto řekla, tak v minulosti byli docela dost přesní. A to konkrétně, že Apple třeba přestal dodávat adaptér s iPhonama, a nebo taky předčasně odhalili True Tone Display na iPhone 8. Takže vyloženě přišli vždycky s informacemi, které rozhodně nebyly až tak jako vedle a v té době ještě nikdo z konkurentů tuhle technologii nebo tyhle možnosti nedával například. Tak jsem to chtěl říct. Jo. Jasný. Tak uvidíme, já jsem celkem zvědav, no. Každopádně já bych se klidně zeptal i ostatní, co by ještě podle nich měl nový iPhone mít, aby ho koupili. Jak by měl vypadat, co by tam mělo být navíc, jestli vám něco chybí. Hele, mě asi jediný, já už jsem to tady jednou zmiňoval, že vlastně kdyby opravdu udělali jenom ten malinkatý průstřel, jo, a nebo teoreticky nějakou novou technologii zabudovali tu kameru pod display, to si myslím, že by bylo super. No já si myslím, že tam jako už moc na zlepšení jako není co, tam vlastně dneska už primárně taky se zlepšují víceméně jenom foťáky. Jediný co, tak vlastně můžou zvýšit frekvenci displeje, oddělat ten notch a jako vylepšit ty foťáky, no víceméně tam jako žádný jiný přínos podle mě už pro uživatele přijít, teda mě nenapadá, co by s tím by mohli novým přijít. Jirko, co ty? No, já už jsem to tady jednou zmiňoval, za mě je to jedině USB-C, jinak mě u toho telefonu nechybí fakt absolutně nic.
Jo, USB-C i ten průstřel v displeji na objektiv, pravda, s tím bych taky souhlasil. Oldo, klidně bych se zeptal i na tvůj názor samozřejmě, nejenom, že nám řekneš krásně téma, ale rozhodně se i vyjádří, co si myslíš ty o tom? Hele, já jsem v tomhle tom taková mrtvá ovce. Já, jak už jsem tady v minulosti nastínil, tak nejsem zrovna cílovka nejdražších modelů, vždycky kupuju nějaký takový ten zlatý střed. To znamená, že předpokládám, že to z těch nejdražších modelů se právě přesune do toho zlatého středu. Takže já jako za mě není nic, co bych jako vyloženě uvítal. Nechám se asi překvapit o teplu. Dobře, dobře. Zeptáme se taky Matyho, co si o tom myslí ohledně budoucích iPhoneů, co by očekával, co by chtěl. Určitě zlepšení širokouhlýho fotoaparátu, určitě. A jinak si myslím, že asi nic. Možná to USB-C ještě by bylo dobrý. Ale to je asi všechno. Dobře, díky. No USB-C už to tady zaznělo i od více moderátorů, takže je dost možný, že by to bylo fajn, kdyby tohle přišlo, ale uvidíme, jak Apple se svým Lightningem, jak si za ním bude stát, no. Protože ono je to technologie, kterou má Apple pevně v rukách, i co se týče například doplňků pro iPhony a iPady, takže tam už prostě firmy platí zase Apple za certifikát, což takhle by naopak Apple musel certifikát platit někomu jinému za to USB-C. Kluci, co si o tom myslíte? Hele, zrovna o tom USB-C samozřejmě, jako by jsem za to byl rád, ale jako předpokládám, že nevymyslí teďkon u dalších iPhoneů, ale myslím si, že za 2 roky se opravdu dočkáme toho, že se kompletně odstraní konektor a pojede se čistě jenom bezdrátově. Uvidíme, jaká bude rychlost a hlavně výkon napájení, v případě, že by to bylo bezdrátové pouze. Filipe, ty jsi chtěl ještě něco dodat? No já jsem chtěl říct v podstatě to, co Lukáš, že prostě v rámci toho, co vlastně se šušká, tak asi bohužel se toho USB-C nedočkáme, no, že se přejde výložně na bezdrát kompletně. Zase je pravda to, že Apple USB-C implementoval do iPadu, do Proček, takže jako možná malý náznak tam je, Macy dneska už nové mají všechny USB-C, takže tam už je to taky jasný. Uvidíme, no, ještě záhada, jestli by nezvolil náhodou ještě nějakou menší variantu USB-C, jo, jako mini. Uvidíme. Klidně, pokud k tomu už nikdo nic nemá, tak Olda může nadhodit další téma. Zůstaneme u iPhoneu, konkrétně u 11. A řeknu tady takovou zajímavou informaci, a to, že vlastně potapěči, kteří hledají v uvozovkách poklady na dně jezer, tak vytáhli iPhone 11 a ta velká zajímavost je, že i po 6 měsících, kdy ležel ve vodě, tak byl furt funkční. Takže jde vidět, že ten certifikát, se kterým se Apple tak nějak pyšní a zároveň ho radši nezaručuje, tak vydrží mnohem více než jenom půl hodina v nějaké metrové hloubce. Hele, já s tím naprosto jakoby souhlasím. Jo. Ono i z mojí vlastní zkušenosti, co jsem zkoušel i jako u moře, vím, že zrovna u moře to je jako risk, ale jako natáčel jsem s tím opravdu ve velký hloubce. Zkoušel jsem to a ve výsledku jsem to potom jenom, že jo, omyl od té slaný vody, nechal jsem to usušit a jako všechno naprosto v pohodě. A pak jsem jako i přes léto fotil s tím iPhonem pod vodou jako často a všechno je OK, no. Takže já tomuhle tomu 100% jako věřím. Jenom jak dlouho jsi tam byl, zhruba pod tou vodou, v té slané vodě, jenom bych se zeptal. Hele, tipnul bych něco kolem půl hodinky. Jo, jo, dobře, dobře. Oldo? Hele, já jenom dodám, aby jsme to uvedli na pravou míru. Tak, jak jsme právě mluvili o těch certifikacích, tak přesně jak jsi říkal. Apple udává, že vlastně ta jedenáctka by měla vydržet nějaký 2 metry hluboko po dobu až 30 minut. Samozřejmě, když se s tím něco stane, záruka na to uplatnit bohužel nejde. Ale když se jako představíte, že 30 minut a 6 měsíců, tak je to sakra velký rozdíl. Nehledě na to, že není tady sice napsaná žádná hloubka,
ale podle toho videa to rozhodně bylo víc než 2 metry. Takže si představte, že se vám někde 6 měsíců na dně jezera nebo řeky válí iPhone, vy ho potom vyvolovíte a on je funkční. To je něco úplně neuvěřitelného. Hele, ruku do ohně za to nedám, ale myslím si, že jsem někde zahlídnul, že to mělo být nějakých 10 metrů po dobu 6 měsíců, v 10 metrech. A jinak, hele, já třeba tady to s tím nemám absolutně žádný problém, hlavně to využívám, tyjo, když fungují bazény, akvacentra, všechno, tak prostě automaticky, hele, mám plavky, mám tam kapsu na zip a ten telefon se mnou prostě lítá celý den pod vodou, z vody nahoru, dolů a nikdy se nic nestalo. Jo, tak to je dobrý slyšet. Každopádně díky za upřesnění, za těch 10 metrů. A to bych se rovnou zeptal i ostatních, i třeba Easy tebe a Filipa, jak je to s váma a s vodou? Jestli máte strach o telefon, nebo jestli to normálně do vody házíte? Hele, já maximálně, tak když mě jako, nevím, skáčem do bazénu, nebo někdo mě tam hodí, nebo něco takového, tak to třeba jo. Ale spíš se tomu snažím vyhnout teda, no. Mám kamaráda, který natáčel v bazénu u sebe, pěkně na terase a bohužel ten iPhone teda to nepřežil úplně. I když to byl pouze bazén, umyl ten telefon, ale druhý den už prostě se nenastartoval vůbec. Takže mám i opačnou zkušenost, než tady říkal třeba Jirka, no. Tam asi bude hodně záležet, že? Jak už jsme se tady bavili několikrát na podcast, na skupině, tak záleží s technikama, co jsme se bavili, jak je ten telefon starý, jestli je tam nějaký problém třeba po pádu nebo něco, takže jako osobně se tomu taky vyhýbám. Když jsem měl ještě 7 plus a byli jsme u moře, tak jsem si na to koupil prostě z AliExpressu nebo z eBay takovou tu kapsičku za pár korun, takovou tu zipovou, jakože ten pytlíček plastovej. A jako pokud vyloženě nejdu jako do vody, tak s ním u vody jsem, ale že bych jako to nějak vyhledával, že bych vyloženě cíleně prostě chodil do bazénu a natáčel s tím, tak to ne, no. Dobrá. Maty, co ty? Já teda se bojím upřímně dávat mobil pod vodu, mám XR-ko, jako třeba spadne mi třeba do vany, ale jako to, jak říkal Jirka, že bych s ním chodil celý den po akvaparku, tak to určitě ne. Dobře, Oldo, jak to máš ty vůbec? Hele, já upřímně mám strach. Já jsem naposledy, nebo vlastně moje první a zároveň poslední zkušenost, když to tak vezmu, bylo, když jsem tenkrát 7. Podotýkám, že 7 byla nová, nikdy neměla měněný displej, nic, jo, opravdu nebyl tam žádný servisní zásah. A tenkrát jsem ji vzal do slaný vody v Thajsku do moře, měl jsem ji tam možná 20 sekund, ani ne, opravdu jenom si to vyfotit. A potom 2 dny jsem měl strašně zamlženou zadní čočku a normálně jsem v tom měl kusy vody, nebo prostě byl to orosený. A od té doby mám strach a ten iPhone jsem do té vody nedal. Kolikrát, i když je déšť, tak mám strach jenom z blbýho deště. Tak jako je pravda, že pod objektiv by se to jako asi úplně nemělo dostat teoreticky, no. Tam jako, ale zase, jak říkáš, byla to 7, jo, to což je zase trošku už jasný. Pár let zpátky, no. Byla to 7 a hlavně byl to, tenkrát byl vlastně první model, jestli se nepletu, co se týče nějaký voděodolnosti. A tenkrát to ještě rozhodně nebylo tak vyfikaný jako dnes. Hele, zrovna ty, jo, jakoby s tím problémem, že se dostávala voda nebo nečistoty po čočku, tak s tím jsem nikdy neměl problém u iPhoneu, ale u veškerých telefonů, co jsem měl vlastně mimo iPhone, ať to byly tenkrát vlastně ty HTCčka z té nejvyšší kategorie a pak vlastně hned i Samsungy, že jo, když vycházely ty Galaxy, tak ještě ten, co byl vlastně před iPhonem 11, to si nespomenu, kolikátka byla, tak vlastně ten jsem měl a u všech jakoby těch telefonů jsem měl po opravdu poměrně krátký době problém, buď to voda, a nebo se mi to zamlžilo, ale fakt jako xkrát. U toho HTCčka tenkrát dokonce, tak se mi tam jako dostal fakt prach. Dobře. Oldo, klidně půjdeme zase dál, pokud k tomu už kluci nemají žádný dodatek. Hle, já k té voděodolnosti jenom dodám to, že Apple si hodně brání a nasvědčuje tomu všemu i nová reklama, kterou zveřejnil na svém YouTube kanálu, kde konkrétně nějaký kuchař předvádí, jak vlastně svůj iPhone používá. A Apple tam zdůrazňuje nebo klade důraz právě na výkon toho displeje Ceramic Shield, který používají.
A to je vlastně nový typ skla, který je ve 12 a údajně by měl vydržet až 4x více při pádu. Jo, Apple to označuje za nejtvrdší sklo v jakémkoliv smartphonu, ve kterém jsme zatím viděli. A hodně tam je právě důraz i na tu voděodolnost, takže Apple sám si tohle to cení. Je dobře, že tím rozhodně tímto směrem Apple jde, a nejenom samozřejmě Apple, ale i všichni ostatní, ale vím, že pár let zpátky jsme se neustále bavili Gorilla Glass 1, 2, 3, 4, nevím až kolik. A dneska už jde Apple vyloženě svojí cestou, takže je fajn, že hloubka až 6 metrů po dobu 30 minut, rozhodně to bude mnohem bytelnější, i co se týče těch pádů, tak uvidíme, snad ta křehkost tam nebude, no. Filipe, kluci, povídejte dál. Tak otázka je tam pro a proti, že? Samozřejmě to sklo asi vydrží víc pádů, ale zase, co jsme se přesvědčili už zkušenosti tady lidí, nebo z videí, je zase lehčí nebo snažší, podle toho, co jsem viděl, ho poškrabat. A tam bohužel se naráží na zákony fyziky, no, takže tam asi bude buď ta tvrdost proti poškrábání, ale křehkost při pádu, anebo víc vydrží ten telefon, když spadne, ale zase o to křehčí nebo o to měkčí bude to sklo oproti tomu poškrabání. Ale už přes třeba, co jsme se bavili, tak říkalo pár lidí tady, že ty dvanáctky by oproti těm modelům předtím měli s tou voděodolností na tom být líp, už v rámci toho, že ten displej je kdyby lehce nebo je zapuštěný v tom telefonu, nejsou tam ty okraje zaoblený, takže by to mělo být s tou voděodolností lepší. No. Tam už jenom právě díky tady tomu zapuštění, jak jsi řekl, což je samozřejmě vlivem změny designu, tak tam už by jenom to sklo mělo být více chráněné, což si myslím, že je fajn. Uvidíme, no. Možná i na to spolíhá trošku Apple, co se týče těch pádů. Oni vždycky říkali, jo, tohle jen tak nerozbijete, tohle jen tak nepoškrábete, zatím jsem jako neměl telefonu, kterýho by se mi nepovedlo rozbít záda nebo displej, jo. Takže jako vůbec se nebojím nějaký vody, ale bojím se pádů vždycky u těch telefonů. Luky, co ty? No hele, já nad tím jakoby teď celkově tak nějak přemýšlím jako na tu bytelností, protože já mám to 11 Pro Max. Měl jsem ho dlouho v tom kryptu, nespomenu si teď na název té firmy, že jo, jak to házeli z těch boken a dávali to těm youtuberům. Ale jako v tom jsem to měl dlouho, tam mi to spadlo xkrát, i sám jsem jakoby dělal jenom takový menší test, třeba pádu ze stolu, to bylo všechno OK. A teď tam mám úplně klasický ten kryt jako jenom na ty záda, ten od Apple, ten silikonovej, a mám nalepený vlastně sklo a ten telefon mi opravdu teď třeba za poslední roky já jako spadl xkrát a nestalo se tomu vůbec nic, i přestože je tam jakoby ten čistý průhledný kryt, jo. Takže jako za mě ta odolnost oproti ostatním telefonům je možná lepší. Nevím, jestli to je přímo tím, že ten iPhone je nebo může být třeba širší a působí tak nějak trošičku robustnějc. Na rozdíl od Samsungu to třeba i ten displej může být bytelnější, že nemá ty hrany tak moc jako do těch rohů, že jo, přímo k těm hranám toho telefonu, ten displej, takže to si myslím, že určitě tam bude hrát velkou roli. No a to, že se dělají skleněný záda, že jo, tak to je samozřejmě, má to svoje pro a proti. Pro je tam 100% design, že jo, pro a minus, tak jako je, že když ti to spadne bez obalu a rozbije se to, takže jo, to musíš vyměnit za jako poměrně vysokou cenu na to, že to jsou jenom záda. Tam je bohužel problém v tom, že v rámci toho, že tam to bezdrátový nabíjení, jo, tak jsou tam možnosti jenom plasta nebo sklo, že? A jo, vlastně, jo, jo. Takže i tam je ta fyzika trošku omezená, jak říkáš teda, Filipe, jo? Dobrá. Maty, co ty? Co bys očekával od nového skla? Jak tady zaznělo, tak určitě fakt dobrou tvrdost, to určitě. A vykreslení barev lepší, protože já mám XR-ko a čekal bych to teda lepší. A no a asi už nic víc. Tak ono celkově XR-ko má LCD-čkový displej, jenom vyhoněný barvama, kde prostě není tak silný gamut jako u OLED displejů, takže tam je to trošku podání barev, jas i kontrast trošku někde jinde, no. Tam to hlavně neovlivní přímo sklo, že jo, ale displej jako takovej. Přesně tak. Dobrá,
klidně můžeme valit dál zase, Oldo. Určitě. A u iPhoneu zůstaneme. Máme tady další téma, myslím si, že ho asi proběhneme jenom v rychlosti, protože už jsme ho probírali minule. Každopádně objevily se nám zase nový čísla. Zopakuju, Apple předběhl Samsung a stal se předním světovým výrobcem smartphonu. Máme tady nějaký novější čísla, a to konkrétně, že Apple ve čtvrtém čtvrtletí za rok 2020 prodal 77,6 milionů iPhoneů. A teďka dobře poslouchejte, tady nový číslo, který jsme neměli, a to konkrétně to, že 69 milionů 800 tisíc z toho byly vlastně modely iPhoneu 12. Takže když to jenom v rychlosti počítám, tak méně než 10 milionů prodaných telefonů byly starší iPhoney, než jsou 12. Tak to si myslím, že je celkem hodně velký úspěch, protože tyto čísla na nově představenou sérii 12, to je hodně slušný. To si myslím, že je skvělý. Tohle to se tady ještě snad nestalo. Nejen číselně, samozřejmě, je to rekord, ale i co se týče podílu jakoby toho nového zařízení za to čtvrtletí. Jsou to hodně vysoké čísla, protože když si vezmeš, že tam ještě bude určitě spadat, nebo poměrně velkou část bude mít i iPhone SE, který je relativně nohej, tak si potom představ, co musí mít 11 a 10 a podobný telefon, co ještě Apple vlastně normálně nabízel. To bude strašně malý podíl. To určitě. Záleží ještě taky, musíme brát to v potaz to, že všechny APR a tyto sítě, co jsou na celém světě, tak mají zase skladové zásoby. Jo? Takže teďkom šli na odbyt hlavně ty 12, které skladem nebyly, že jo? Po celém světě v úvozovkách v to čtvrté čtvrtletí. Takže tam je taky velký rozdíl v tom, že všichni prodejci většinou ty starší modely už naskladněné měli, takže nepotřebovali znovu kupovat a tím pádem se nedostali ani do žebříčku, co se týče podílu. Mm-hmm, je to tak, myslím si, že to přesně tak je. Hlavně a velkou podporu mělo, nebo velkou zásluhu na tom má určitě i podpora 5Gčka. To si myslím, že hlavně v zahraničí to hodně válcovalo trh tohle. 5Gčko je technologie, která určitě klepe a už je i v České republice, v některých větších městech, hojně testována, takže proč ne? Uvidíme, jak moc rychle ta adaptace v České republice bude, ale celosvětově to dává smysl rozhodně. Jirko, Filipe, co vy a 5Gčko, co od toho očekáváte, že tak nějak by mohlo přijít s tou technologií? Já upřímně teda jsem to zatím nevyužil a otázka, jestli to jako běžný uživatel využije, no, to 5Gčko, protože už mi přijde, že i to LTEčko, pokud jako má člověk dobrý signál, tak je dostatečný na takovou to normální, na to normální používání, jako a nevím, sledování videí a nějaká prostě interakce na sociálních sítích, tak si myslím, že to LTEčko je naprosto dostatečný, no. Tam až si bude rozdíl už potom jenom ve stahování nějakých větších dát a tak, no. Tam jedině rozdíl ještě, co mě napadá, tak jakoby v nějakým live streamu, který by byl fakt náročnější, jo? Který by nebyl jenom nějaký živý vysílání na Facebook, tak tam už jsou trošku omezení u toho 4Gčka, jakoby u LTE. Ale jak říkáš, Filipe, myslím si, že pro naprostou většinu uživatelů LTEčko rozhodně dostačuje. Jirko? Hele, tady jako u toho 5Gčka, ono jako pro normálního uživatele to je víceméně jako k nepoznání, jo, protože ty vlastně, jak jste tady říkali, to dneska nevyužijeme, už jenom jako možná v rámci nějakého stahování, jenomže tam je zase problém, že dneska kdo stahuje třeba filmy nebo něco, nebo nějaký velký datový toky, aby to vyloženě využil, jo, tady k tomu. Spíš ta technologie směřuje na davy a na velké množství připojených lidí k té síti. No, protože tam, když vlastně ta 5G technologie, když oni to testovali, tak to testovali při Super Bowlu v Americe a tam to mělo jako v tu chvíli obrovský výhody. Přesně tak, Jirko, ty jsi to hezky řekl, protože je to pravda a tohle to je hlavní výhoda toho 5Gčka, že zvládne mnohem větší konektivitu, více zařízení než právě LTEčko třeba. Akorát si teda nejsem jistý, jestli v rámci toho Super Bowlu nebyla využita ta frekvence toho 5G
kdy ty americké iPhony mají vlastně tu anténu navíc ještě na boku, když jsme si říkali, co to je. A nevím, jestli tam se nevyužívá při těch velkých masách lidí právě tady ta frekvence, která v Evropě není. Já si myslím, že to bylo využité už minulý rok, že to nebyl teď letošní Super Bowl, ale už minulý. Že, Jirko? Jestli se nepletu teda. Jo, přesně tak. Takže už minulý rok se to testovalo ve velkém. Dobrá, klidně půjdeme dál. Luky, nevím, jestli už tady jsi mezi námi, protože psal mi, že trošku vypadne na chviličku. Tak, půjdeme dál k Oldo. Dobrá. Opustíme teda iPhony a mrkneme se na chvíli do světa MacBooků. Konkrétně zase zabrousíme na M1. A to konkrétně do aplikace Photoshop. Ten vydal novou, nebo Adobe vydal novou aktualizaci aplikace Photoshop s podporou pro Macy s čipy M1. Velkou novinkou v tomto případě je, že ten Photoshop poběží až o 50% rychleji, což si myslím, že ocení spousta lidí, kteří Photoshop používají a mají M1. Tak na to, že M1 je teď čerstvě, dalo by se říct čerstvě v MacBookích, tak si myslím, že tohle je hodně, hodně dobrý. 50% už celkem půjde poznat, si myslím. A Photoshop, velké dík, patří asi vývojářům z Adobe, no. Luky, co ty? I třetí strany se vlastně na tu M1 postupně aklimatizují a vydávají aktualizace. Jasný, super. Jen tak dál. Já se jenom omlouvám, no myslím, že se ještě i jednou můžu zeptat přímo na tu otázku. Prosím tě, Adobe vydalo aktualizaci pro Photoshop jasně. A ten je na M1 o 50% rychlejší. Mm-hmm. Hele, já si myslím, že je to jako určitě pochopitelný, jo. Co se týká té M1, tak jako co všichni víme, tak to je prostě super, že jo. A já jako na jednu stránku obdivuju Adobečko, protože jsem nečekal, že by to bylo až o jako tolik. Čekal jsem, že tam bude navýšení výkonu, dejme tomu o 10-15%, ale jako o 50% to jako čumím. Teď ještě zajímá, jak to dotáhnou dál s ostatníma, že jo, softwarama, vysí jako Premiera, After Effects a ostatní věci. Tam už si myslím, že se to blíží, to vydání, ne, ale jestli už to vydali, myslím, že ještě oficiálně ne. Hele, tam se stále vyvíjí, takže zatím první je Photoshop. Řekl bych, že je možná asi nejrozšířenější z toho jejich portfolia, takže možná proto šel hnedka jako první na ránu, bych řekl. Mm-hmm. Já jsem jako sám osobně hodně zvědavej přímo na Premiéru, protože tím, že se jako věnuju celkově natáčení a střihu, tak jako já jsem odešel, že jo, od Premiéry z důvodu prostě nějakého výkonu, co na Macu mě byl nedostačující, samozřejmě plus nějaký padání. A myslím si, že teď by Adobečko jako mohlo dostat opravdu takovou tu ne jako facku, ale že jsou namotivovaný opravdu jako tady udělat, myslím si, z té Premiéry o dost výkonnější a lepší a hlavně stabilnější software, než vlastně doteď byl, že jo, protože kvůli té stabilitě od nich odcházelo poměrně dost lidí. Takže Premiéra může být více premiér. Přesně více, tak. Více prémiový produkt, takhle bych řekl. Přesně tak, no. Dobrá, Jirko, co ty? M1? Nevím, nemám, ale mám to v plánu, počkám si teď na další a hlavně čekám na 16-kový MacBook s M1. Jo. Hele, určitě s tím Photoshopem museli začít, protože to je opravdu masivně rozšířený produkt od Adobe, jo, a teď budou postupně pokračovat, si myslím, přes Lightroom a tyhle ty další fotoklienty, jo, a k té premiéře snad se dostanou, no, taky jako víceméně jako doufám, že to trošku vylepší, než to bylo, no. Oldo, já se zeptám jenom, jak je na tom tvoje M1, vím, že jsi si objednávala, ale nevím, jestli už ti přišla. Ne, nepřišla, furt na ní čekám, protože jelikož to je CTOčko, tak ještě to bude chvilinku trvat, ale už se těším. A máš něco konkrétního, na co se těšíš, myslím, jakoby co se softwaru týče u té M1, co vyzkoušíš hnedka ze startu? Hele, ani ne, mě o to, abych vyloženě ztrácel na hodnotě, co se týče
zrovna třeba Photoshop používám, takže si myslím, že ho asi vyzkouším určitě. Potom udělám i nějaké jako srovnání asi, jak to vypadá s nějakou úpravou složitějších, větších formátů. Ono, mě hlavně i třeba, co se týká té premiéry, jenom se vrátím, že si myslím, že Adobečko by tím pádem, že by to vyvíjí na tu M1 a budou se snažit to udělat tak dobře, jako udělali Photoshop, tak bych si možná troufnul říct, že by mohli opravit i ty předchozí verze, že by potom mohly být stabilnější i ty vlastně, co nejsou na M1. Pravda, no. A jsem hodně zvědavý na ty výváře i z ostatních firm, no. Že není to jenom samozřejmě Adobe, toho je mrak těch softwarů, takže uvidíme. Přesně tak, no. Zároveň si i myslím, že teoreticky by mohli trošičku hejbnout s tím Photoshopem na ten iPad, jo. Protože ten tam vlastně je, ale jako oproti desktopové verzi, tak je svým způsobem nepoužitelný. Pravda. Co ostatní kluci, ještě na M1, nějaký dodatek, co k tomu byste chtěli? Taky víceméně na to, Lukáši, takhle čekám na ten Photoshop do iPadu, jak jsi říkal, to tam jako je potřeba, abyste opravdu hnuli. Ale a když se vrátím kousíček zpět, víš, co tam je otázka, jak hodně bude jakoby zasažený, nebo bude zásah do toho zdrojového kódu toho programu, jo? Protože jestli oni budou to vylepšovat tu premiéru na M1, jo? Tak je otázka, jak hodně složitý v tom kódu bude ta oprava na ty intelácký procesory. Jo? Takže tam úplně jako si nemusíme být jistý, nebo nemusí to tak být, že to budou opravovat i pro ty předchozí generace. To je 100% jako taky pravda, no. Ale tyjo, je fakt zajímavý, že to Adobečko úplně jako nějakým způsobem nedává přímo na ty uživatele, no, na ten feedback. No, hlavně Luky, After Effect, tak ten by mohl Adobečko trošku vylepšit. Zrovna včera jsme to tady trošku testovali, celý večer. A jako moc to nejde na Intelu, no. Jako je tam i docela smutný celkově ten render, co oni tam mají, protože ve výsledku, když to člověk chce dělat, když to nechce dělat přes media encoder, tak ten klasický jako výstup z toho After Effectu, ten render jako to nastavený je tam prakticky nula, no. To je dost mizerný, no. Právě proto možná chcou, aby uživatelé využívali ten doplňkový encoder, který se platí zvlášť, jo? Přesně tak, no. Mm-hmm. Kluci, ostatní ještě máte něco k M1, nějaký dodatek, klidně? Tak, vypadá to, že ne? Tak Oldo, klidně půjdeme zase dál. U MacBooku zůstaneme, potěším tady asi Jirku, který říkal, že se těší na 16-palcový MacBook Pro. A další analytik nám potvrzuje to, že bychom se opravdu nových 14-palcových a 16-palcových MacBooků Pro s M1 měli dočkat ve druhé polovině letošního roku. Konkrétně je to trošičku posunutý, původně to mělo být dříve, ale dočkáme se jich tak či tak pravděpodobně. Jenom zmíním, co by to mělo obsahovat, pravděpodobně menší rámečky, HDMI port, čtečku karet, MagSafe a místo touchbaru funkční klávesy, což si myslím, že tady bylo takový věčný téma. Někdo se na to těší, někde odpůrce. No, za mě touchbar, jako mám ho, ale fyzické klávesy by mi vůbec nevadily. Zase zpět, jako nemám s tím nejmenší problém. Bohužel někteří uživatelé to dost využívají v konkrétních aplikacích, tak tam to využitelné je, ale jinak pro samotný systém a funkčnost jakoby konzumenta internetu například, tak to je absolutně, si myslím, že je nevyužitelný trošku. Napadá mě ještě k tomu, jestli Apple asi vyřadí v tom případě 13-palcové verze, že by to nahradil 14-kama a potom samozřejmě 16, který nahradí dřívější 15-ky asi. Tak bych to očekával. Ale pokud říkáš to s tím rámečkem, tak je to čistě a jasné, že menším rámečkem přijde větší displej. Kluci, co vy ostatní? Jirko, Maty? No hele, jestli můžu, tak já začnu asi tím... jo, super. Myslím ten dotykovej... Jo, jak touchbar.
Jo, touch bar, díky. Tak tím jsem chtěl začít, protože si myslím, že jako samozřejmě je hodně lidí, kteří to nevyužívají, ale přesně jak jsi zmínil, tak já jsem jako jeden z těch, co to využívají opravdu furt. Využívám to jak na živo smajlíky, co se týká mailu nebo posílání zpráv a potom samozřejmě primárně v programech, jako je DaVinci. A co se týká displejů, tak je... S těma 16kama, jako tam si myslím, že určitě to je dobrý krok si držet ty větší, ne přímo ty 15ky. Je pravda, že já osobně bych byl rád za možná ještě o jeden palec větší, kdyby to byly 17ky, ale to si myslím, že úplně Apple nechce jít touhletou cestou. No ale jako jestli z 13ek dělat zase 14ky, tam já si myslím, že to Apple asi nebude chtít úplně udělat, protože si bude chtít jako udržet nějakým způsobem, že vlastně když už člověk má 14, tak si řekne, proč jo, si nevzít větší. Nevím, myslím si, že tam jako tu 13 nechaj, co je teď, no. Luky, tam by ta 14 dávala velký smysl z toho důvodu, že je iPad Pro 12-palcový, víš, třeba. A jo, vlastně, Takže tam už není zas takový velký rozdíl, co se týče velikosti samozřejmě teda toho displeje, tak tam by se to dalo trošku oddálit, by se dalo říct, od toho iPadu, no. To je zase taky pravda, no. A navíc, když zmenšíš rámeček, tak samozřejmě máš prostor na větší displej, no. Což už je ten palec navíc potom. Jo, no co oni, jaký oni mají rámečky teďko u 16? Máte někdo tu 16? Dali by se ještě jakoby zmenšit, že by to byla 17 nebo ne? To jo, s tímto designem si myslím, že asi ne. Jirko, Filipe, Maty, nebo klidně Oldo? No, taky hele, co jsem na ty 16 koukal, tak možná tam o nějakou desetinku palce se možná dostanou nahoru, ale rozhodně to nebude o celý palec. Jo. Jinak, když to vezmu, bez toho touch baru bych se asi obešel, jo. Je to pro mě jako věc, občas při větším množství fotek je to takový, když potřebuji skákat o třetiny, o poloviny, anebo úplně na konec seznamu, tak ho hodně využívám tady v tom. Jo. Jsem zvědavej, co tam udělají, teda je sice krásný, že do toho chtějí dát čtečku paměťových karet, ale aby to nebyly jako čtečky typu, jo, malá přenosová rychlost, i když to si myslím, že u Apple asi moc hrozit nebude, že když už tohle to udělají, tak to bude opravdu kvalitní. Ale co spíš jako absolutně nechápu, tak je HDMI port, protože určitě tam nedají klasický HDMIčko, zase to bude muset jít přes nějakou redukci, tak jako vůbec nechápu, proč prostě nenechají jenom USB-C porty, jo, stejně většina lidí dokupuje hub potom k tomu, jo, takže tam jako s nějakým HDMIčkem, to jako nechápu to, tu portovou výbavu teď. To HDMIčko muselo by to být například HDMI mini, což je samozřejmě menší verze, jakoby, ale za mě by větší smysl dávalo to, kdyby tam bylo 6 portů USB-C a ne 4. To naprosto u tohohle toho souhlasím s Izinou. To by bylo zajímavější. Víš, co mě hlavně jako to spíš fascinuje, ten HDMI port, kvůli tomu, jo. Většina lidí, co opravdu masivně využívá Apple, že má iPad, Maca, iPhone, jo, tak má i Apple TV. Jo, tak vůbec jako nechápu, proč bychom tam zase jako bych měl strkat další kabel na to, abych si připojil někde další monitor nebo něco, tak prostě mám další krabičku, mám ji klidně hozenou pod monitorem, hodně ta Apple TV jezdí se mnou, jo, různě po hotelích a to vždycky to prostě kdekoliv připojím a můžu si vlastně jakoby rozšířit obrazovku. Hlavně další věc je to, že když se dneska podíváme na různé smart televize, které nejsou přímo Apple TV, ale jsou to na Android systému například, tak už mají podporu pro AirPlay, takže už tam zase můžeme fungovat normálně s Apple zařízení přes AirPlay a není potřeba žádné HDMI. Ono hlavně toho, co se týká toho HDMIčka, tak si myslím, že je to jako zbytečně další otvor do MacBooku, skrz který se tam jako může dostat buď to nějaká tekutina, prach a tak, že jo. Dobrá, ještě jedna věc mě zaujala a to je mini LED display, což si myslím, že vlastně tohle to ještě Apple nepoužil vůbec u MacBooků. A další věc ještě, co tam byla, tak MagSafe a čtečka SD card. Tak co o tom to si myslíte, kluci? Hele, z tohohle toho všeho jako za mě čtečka karet určitě super, ta si myslím, že jako je to takový 50-50, jo, tím, jak říkal předtím Jirka, že jako většina využívá ten externí hub, co si zapojí do C, kde tu čtečku mají,
ale zase na druhou stránku vzít si to na cesty a přímo jako do MacBooku si dát SDčko třeba na stáhnutí fotek nebo videí, tak to si myslím, že je fajn. Záleží, jestli by to bylo na klasický SDčka nebo jenom na mikra, ale myslím, že by to bylo na klasický, takže za mě úplně OK. Mini LED display, tak ten tu technologii jako přímo neznám, vím, že je to jako něco novýho, ale určitě to bude mít teda, co jsem pochopil, lepší zobrazovací vlastnosti, než jako tohleto, než co má teď ta retina, takže to určitě taky super. A ta třetí věc, to byl ten MagSafe, ten jako na jednu stránku chápu, protože volá potom hodně uživatelů, ale zas na druhou stránku, jako máme tady ty USB-Cčka, myslím, že si na to jako většina uživatelů zvykla. A na druhou taky jsem říkal tenkrát, že jako třeba v kavárně ten MagSafe by byl jenom na jedné straně a ty USB-Cčka jsou na tohleto jako mnohem použitelnější, že si to člověk opravdu může dát buď to zprava nebo zleva, tak jak mu to vyhovuje, což u MagSafeu ne, že jo? Jo, je to pravda. Oldo, Maty? Hele, já bych si k tomu jenom vyjádřil tak, já samozřejmě, než jsem objednával, tak jsem dlouho přemýšlel, jestli si náhodou nepočkat, protože třeba čtečka SD karet je podle mě něco, co Apple nelogicky odstranil u MacBooku Pro. Já chápu, ve 12-palcovém MacBooku, co byl, to nemá co dělat. I třeba v případě Airu bych to tam jako nepotřeboval, ale podle mě odstranění zrovna tohoto portu v případě MacBooku Pro mě přišlo opravdu jako takový jako scestný trošku. Takže já jsem dlouho uvažoval, jestli náhodou nepočkat, ale potom zase se objevily zprávy, že by měl být zrušený touch bar, to znamená, že proto jsem už čekat nechtěl, takže jsem radši objednal teďka. To je takový jediný důvod, no. Takže za mě jako na nový MacBook se těším, jestli si ho koupím, koupím si ho za rok, za dva. Asi takhle. Jasný, uvidíme. Luky, Maty? Já jsem jenom chtěl dodat, že třeba, co by bylo zajímavé, nevím, jestli jako, jak moc by se to Apple vyplatilo, ale určitě by třeba v konfiguraci mohli udělat, jako, že by si člověk vybral buď to s touchbarem nebo bez touchbaru, protože tím by si myslím, že by to odstranil celkově, tak jakoby to mohlo rozdělit ten tábor na takový dvě skupiny, že jo? Je pravda, že by se to vyřešilo pro uživatele jednoduše, horší by to bylo asi na tu výrobu, aby zase neomezoval určitou konfiguraci pouze pro touch bar například. Přesně tak, no. Hele, tohle to je dobrý nápad, ale já se trošku bojím, jak by to Apple pojal se svojí cenovou politikou. Přece jenom, my už jsme teďka vlastně zvyklí dostat touch bar v nějakým jako základu a najednou by se tam objevily fyzický tlačítka a touch bar by podle mě byl jako příplatkový zboží. Trošku se bojím, že by Apple tohleto nedokázal vymyslet, co se týče ceny. No ono, já spíš myslím, že by to mohlo být tak, že by v základu prostě v nějaký ceně byl udělaný ten touch bar a kdo by chtěl vlastně s klávesama, tak by se mu strhla nějaká prostě částka. Ale v základu prostě za nějakou tu plnou palbu, tak by tam byl ten touch bar. Hele, Oldo, já si myslím, nebylo to náhodou teď 2017-18, tak nějak vlastně tyhle ty generace zpátky, protože tam byly MacBooky Pro s touchbarem a bez touchbaru, jo, tak si myslím, že jako tohle to oni umějí velmi dobře jako udělat. V těch starších to tak bylo, ale v těch novějších už to tak neseženeš. No jasně, tak ale dokázali by to prostě nějakým způsobem, předtím to fungovalo, uměli to udělat, tak si myslím, že by to nebyl až takový problém. Otázka je, jaký by tam bylo, jakoby, jaký by to bylo cenově, no. A hlavně výrobně, jak by to bylo náročný, že jo? Protože určitě, co se týče touchbaru anebo fyzických kláves, to je úplně něco jiného. Nemyslím to, že tam dají OLED display, ale i to zapojení, to je úplně o něčem jiným. Tohle by musel vědět Apple, veď, jako jestli by se jim to vyplatilo třeba dělat to, já nevím, 40-60 nebo něco, jestli mají takovýhle nějaký průzkumy trhu si dělají, jo, to by bylo vyloženě asi na nich. Určitě jako věřím tomu, že ten touch bar má u spousty jakoby lidí jakoby zastání, jo, spousta lidí to odsuzuje. Vlastně teď udělali trošku krok, že aspoň tlačítko Escape udělali mechanický, že ho vynechali z toho digitálního u těch nových MacBooků. Jo, takže otázka fakt, jak byly předchozí prodeje a jaký má Apple čísla okolo toho. No. Přesně tak, do toho bohužel zatím nevidíme, ale uvidíme snad brzy, s čím Apple přijde. Tak, Oldo, klidně, můžeme jít dál. Dobrá, opět se podíváme lehonce do budoucnosti a
objevila se další informace, konkrétně o VR headsetu, který Apple plánuje vydat. Už se o něm mluví hodně dlouhou dobu a podle uznávaných analytiků by k tomu mělo dojít v polovině roku 2022. Takže opět máme zase nějaké dřívější datum, než k tomu bylo dřív. A je tady i datum, co se týče brýlí, a ty by měly být v roce 2025. Aha, takže tohle to jsou úplně novější čísla, než jsme dosud věděli v posledních týdnech i v našich podcastech. Kluci, co vy? Rozšířená realita, VR-ko, headset, Apple, po případě další možnosti kolem tohoto? Hele, já bych ještě jenom dodal, abych nikomu neskákal do řeči. Údajně by teďka podle nějakých prototypů měly ty headsety vážit nějakých 200 až 300 gramů, což Apple údajně vadí a chce to snížit právě na nějakých 100, těch 200 max, aby to bylo podstatně lehčí. A je tady i cenovka, takže spíš si nechám, abyste teďka typovali, kolik si myslíte, že by takovýhle headset mohl stát, co se týče VR. A potom vám řeknu cenu. Hele, já bych si tipnul něco kolem 50 tisíc. Tyjo, no, zhruba 15 až 25 tisíc korun. Za mě kolem 30, 35. Filipe, Maty? Já si myslím, že to bude určitě přes 20. Maty? Odhad je tak zhruba 40 až těch 50 určitě. Tak se pohybujeme celkem ve velkých rozdílech. Klidně nám to, Oldo, teda řekni. Hele, samozřejmě, není to žádná oficiální cena. Je to cena podle analytiků a to zařízení by mělo stát kolem tisícovky dolarů. To znamená, že si myslím, že asi ty Easy si byl svým odhadem nejblíž. Kolem 20 tisíc korun tedy, jo? Kluci, co ještě byste tak k tomu dodali VR-ku a rozšířené realitě, protože rok 2022, co se týče teda headsetu, to už je hodně brzo. Nejsem si jistý, jestli to bude až takhle hnedka, uvidíme. No hele, za mě jako já bych úplně nešel tou virtuální realitou, ale spíš jo AR-kem. Tam si myslím, že jako opravdu promítnout nějaký vizualizace do reality skrz jako braille, ne přímo nějaký velký náhlavní headset, ale něco menšího, co by bylo, dejme tomu, pro většinu uživatelů nositelný teoreticky i venku, tak to si myslím, že je jako největší potenciál. Protože když se podíváme na VR-ko jakožto takový, tak tady máme od PlayStationu, máme tady HTC Vive nebo Oculus a ty furt jako tou kvalitou nedosahujou ani jako ani nějak jako se neblížejí tý realitě, že jo, díky rozlišení a tak. Takže za mě jako určitě vývoj i celkově pro Apple nějaký virtuální reality, jako dejme tomu na hry, tam jako to podle mě nemá smysl, takže určitě budou cílit jako spíš na tu využitelnost pro širokou veřejnost, takže tam vidím fakt potenciál v tom AR-ku kvůli navigaci, různým notifikacím a tak. A když už by dělali jako headset, jakožto přímo VR-ko, tak tam si myslím, že by necílili určitě na hráče, ale cílili by tam na profesionály, třeba co dělají tvorbu nějakých 3D objektů, dělají nějaký vizualizace, aby si je mohli přímo promítnout. Takže jako za mě asi takhle. Dobrá, Jirko, klidně ty, Filipe, potom Maty. Za mě jako nějaký brýle vyloženě s navigací AR, to mě jako dává docela smysl. To VR-ko už dneska, já nevím, já jsem teď koukal na pár věcí, v čem se to používá ze všeho nejvíc a to je lékařství při výuce doktorů a takovýhle věci. Jo, tady v těch profesionálních sférách tam jako VR dává obrovský smysl, protože ty lidi se můžou učit, nemusí se učit na živých tvorech, ale můžou prostě to všechno zkoušet ve virtuální realitě. Jo, ale taky jsem tady narazil už na nějaký debaty okolo toho, že do virtuální reality přesuneme cestování, do virtuální reality přesuneme prostě všechno možný. Jo. A mě na tom jako strašlivě, ale strašlivě děsí to, že prostě nemůžeme přece jako přesunout všechno do té virtuální reality. Jo. Toto lidstvo za chvilku skončí. Takže asi takhle za mě jako virtuální realita. No, já se toho cestování, Jirko, bojím teď, co jsi řekl, aby se někdo procházel po městě někde ve světě. Je to hezká představa, ale jako rozhodně tam nemáš
tolik smyslů jako ve skutečnosti a nemáš z toho ten dojem jako ve skutečnosti. Filipe? A je přesně to, co říkal Jirka, no, aby jsme neskončili jak ve filmu Ready Player One, že všichni sedí doma zavření na jednom místě 24/7 s nasazeným headsetem a víceméně žijou jenom v tom virtuálnu. Ale otázka teda ještě, jak jste o tom mluvili, jakým směrem to tady popojíme, no, protože ty headsety vlastně toho Oculusu třeba jsou víceméně zaměřené na ty hry anebo na tu profesionální sféru a nějak nemůžu pořád najít to využití toho, jakým ten Apple by se měl dát, no. Ještě další věc je kvalita těch displejů, jak tady řekl, myslím, že Lukáš, a to je možná právě dobrý krok nebo dobrá možnost k tomu, aby Apple ukázal to, co v něm je, že jo? To, co může ukázat konkurenci. Ale asi by mě hodně překvapilo, kdyby zrovna Apple přišel s něčím v tomto revolučním, když jsou tady firmy, které už se tomu třeba tady věnují jako 5 let, možná i víc, a ty si myslím, že do toho jako dávají hodně, no, že na to sází, jako že vyloženě jsou vyvíjí nebo prodávají jenom ten headset, takže si myslím, že do toho vkládají hodně financí. Takže by mě dost zarazilo, kdyby Apple přišel s něčím v tomto revolučním. Ono, já si myslím, že i do budoucna jako je tam nějaká teoretická šance, teď se bavíme opravdu jako o trochu jakoby budoucnosti, co je dál, ne přímo za rok, dva, ale že tam může nastat opravdu potom nějaká kooperace s Elonem Muskem a s Neuralinkem, že jo. A tam už právě potom jako nastává ten problém, o kterém tady mluvili Jirka a Izzy, kdy už opravdu tam bude mnohem víc těch citů na to vnímání v tom jako virtuálním světě, no. Pravda, rád bych se zeptal i Oldy. Oldo, co ty si o tom myslíš ty jako sám za sebe? Hele, můj názor už tady byl nějakým způsobem řečený. Podle mě VR-ko má smysl třeba ve výuce právě toho lékařství, troufám si říct třeba i v armádě a podobně. Apple pravděpodobně bude cílit na nějakou takovou trošku jinou skupinu, kterou jsme vlastně my, co se týče té ceny. Ale za mě těším se na to, ale furt si nedokážu přímo představit, jak by to mělo vypadat a co by to mělo umět. Já bych se zeptal rád i Víti. Víťo, co ty a rozšířená realita po případě VR-ko, co by Apple mohl představit, co se očekává? No, ono, já teda bych ještě to rád si jako ujasnil. On Apple vlastně pracuje na dvou produktech, je to tomu tak? Je tomu tak a ještě k tomu vlastně nasadil téměř všude už LiDAR možnost, takže i tohle to dává velký smysl do tohoto domečku. No, já si úplně jako neumím představit Apple ve VR-ku, ale v AR si myslím, že by to mohla, že to vypadá jako velmi zajímavá alternativa třeba pro Apple Watch dokonce, protože já teda těch využití teďka mě napadá spousta, ale jedno úplně jako z těch nejjednodušších a co třeba já si můžu představit jako v reálném životě jako využití je třeba jako navigace, když jdu normálně po chodníku teďka myslím při chůzi, protože třeba v autě to je jasný, že jo? To máme všichni navigaci, telefon někde připevněný, ale třeba navigace při chůzi, kdy ten člověk skutečně, tak jak je to dneska, se musí buď dívat na telefon nebo na hodinky, což já teda osobně nepoužívám, to mi přijde jako blbost, ale třeba kdybych to měl na těch brýlích a fakt jako skutečně před sebou viděl, a teď nemyslím šipky, tak jak to měl třeba Google Glass, ale skutečně vizualizaci toho, kde zabočit nebo něco takového, tak si myslím, že by to bylo nejen jako zajímavý, ale dokonce i bezpečnější řešení, než jak to je dneska. Tak to je to, co mě jako napadá jako první zajímavá věc. No, je pravda, že Vítě, to, co jsi teď řekl, tak při pojmem rozšířená realita, tak si většinou právě všichni vybaví tady tuto na uvozovkách navigaci na ulici, kdy vás budou navigovat ty brýle. Jo. Tohle to je taková nejrozšířenější věc, kterou prostě to není žádná pecka, se kterou by se ten produkt sám prodával, teda za mě, no. Nevím, co od toho by se dalo očekávat ještě mnohem, mnohem víc. Třeba nám to Apple ukáže, i to je dost možný, protože i v minulosti to tak několikrát bylo, že nám představil
produkty a služby, které jsme do té doby vůbec nepotřebovali a vlastně ani neznali. Kluci, máte ještě někdo tady k těm VR a rozšířené realitě, brýlím, headsetům a zařízením nějaký dodatek? Vypadá to, že ne? Tak jdeme dál, zase Oldo. Tak, já už tady mám poslední téma, a to konkrétně HomePod. Zpráva je taková, že Apple ukončil výrobu původního HomePodu, který se vlastně začal prodávat někdy před 4 lety. Je tady taková poznámka, že kvůli své vysoké ceně se nikdy dobře neprodával, ale oficiální čísla Apple nikdy nezdůraznil. Každopádně svoje kapacity použije na výrobu HomePodu Mini. V tuto chvíli bude HomePod i nadále k dispozici do vyprodání zásob. Vy, co HomePod máte, se vůbec nemusíte bát. Apple bude po nějakou dobu ještě stále vydávat aktualizace a tam bude tam samozřejmě i podpora prostřednictvím Apple Care. Tak HomePod jako samotný produkt není zas tak stará záležitost. Nemyslím mini, ale i ten klasický, ten velký. Je otázkou, jestli to spíš není krok k tomu, aby Apple představil novou generaci toho HomePodu. I to je dost možný, protože přece jenom 4 roky od vlastně toho základního nebo toho nejvyššího jako možného HomePodu, co vlastně byl, když nebudu počítat ten mini, tak už je jako dlouhá doba, tím pádem by si to nějakou obměnu zasloužilo. Takže je dost možný, že se časem určitě nějakého HomePodu nového dočkáme. Dobře, co vy kluci, co si o tom myslíte? No já si do toho teda můžu vstoupit, tak Apple většinou, když se chystá představit nějakou novou iteraci produktu, tak je pravda, že tam skočí takové to známé, dokud skladové zásoby vydrží. Na druhou stranu u tady tohohle HomePodu, pokud se nemýlím, tak přímo byla vydaná tisková zpráva, že Apple chce teďka své úsilí směřovat skutečně do toho HomePodu mini. A to mi přijde celkem jako jasný ukazatel toho, že se už asi jako úplně nechystá pokračovat v klasickém HomePodu, ačkoliv jako nás to může mrzet, teda mě osobně to celkem mrzí. Ale myslím si, že je to celkem jasná zpráva, že s tím končí, no. Takže by se zařadil spíše do levnější kategorie těchto chytrých reproduktorů, by se dalo říct. Myslím si, že to tak směřuje, no, i když mě to teda osobně mrzí, protože já jsem HomePod slyšel dokonce ve stereu a nebojím se říct, jakože z této cenové kategorie to bylo úplně jako jak z jiného vesmíru, jo. Takže mrzí mě to, ale myslím si, že je to tak, no, protože ty prodeje, já teda jsem to teďka už nějakou dobu nesledoval, ale vím, že při spuštění, že byly ty odhady a že to tam bylo jako opravdu dost mizerné, takže navíc Apple v podstatě od uvedení toho HomePodu na WWDC 2017, tuším, že to bylo, tak ho už nějak dál ani nepropagoval, takže si myslím, že ten zájem lidí spíš klesal. Na to, že to byl produkt do chytré domácnosti a zcela nový, tak je pravda, že by byla škoda, aby s tím přestal. Na druhou stranu ten HomePod mini rozhodně nikdy hrát, tak jednak s takovým výkonem a jednak s takovou dynamikou nebude, tak jako klasický velký. No to nebude a taky on Apple hlavně vsadil skutečně na tu kvalitu zvuku, což si myslím, že se mu povedlo úplně fantasticky, ale stále to umístění na trhu nebylo vlastně jako reproduktor, ale byl to stále chytrý doplněk do domácnosti, jo. A když porovnáme tu chytrou domácnost od Apple s alternativami, jako je třeba právě Google Home nebo i Alexa od Amazonu, tak tam Siri, zrovna jako hlasový asistent, skutečně jako se nemůže rovnat ani jednomu tady z těchto konkurentů. Takže to si myslím, že bylo i trošku nešťastně zvolené to umístění jako na ten trh, tady v tomhle slova smyslu. I přímo té omezenosti, vyloženě i aplikací třetích stran, to, že to, protože to přišlo až po strašně přesně, dlouhé době. Přesně tak, on vlastně byl cílený do pozice, kdy to bylo skutečně vyvinuto jako velmi, velmi dobrý reproduktor, to znamená, ta zvuková kvalita byla jako výborná, ale zároveň na to se nedalo připojit přes Bluetooth přímo, jako na v podstatě každýkoliv jiný reproduktor. Chyběla tam podpora jakýchkoliv aplikací, jak už si řekli, i z třetích stran, to znamená Spotify, tam nebylo
v podstatě nejpoužívanější platforma na streamování hudby, takže to si myslím, že je škoda, no, že tady tímhle přišli o spoustu potenciálních kupujících. Pravda. Oldo, co bys k tomu rád dodal? Hele, já bych k tomu jenom dodal ve výsledku to, co tady říkal Vítě, že Apple podle mě by se spíš měl vydat takovou tou cestou těch levnějších reproduktorů, protože přece jenom lidi to kupovali právě jako doplněk té chytré domácnosti. Úplně si nemyslím, že by to kupovali vyloženě kvůli kvalitě zvuku. Já neříkám, že HomePod kvalitní zvuk nemá, určitě má, ale ruku na srdce přece jenom myslím si, že kdybyste chtěli kupovat reproduktor za nějakých 10 tisíc, tak byste šáhli prostě po jiný značce. Aspoň to je teda můj názor. Kluci, Filipe, Jirko, Luky? No tak otázka, jestli teda fakt s něčím novým nepřijde, ale zase na druhou stranu ta cena toho HomePodu nebyla úplně nízká oproti třeba tomu mini, který už je zase někde dál, i vlastně v rámci toho teda, že je představený nedávno. Ale jako myslím si, že by to pro Apple byla škoda, protože si myslím, že ten HomePod jejich, ten klasický velký, byl celkem jako měl dobrý ohlasy na ten zvuk. Ale zase, jako třeba když to tak blbě řeknu, tak do kuchyně si dám radši ten mini, a když si budu chtět prostě pustit hudbu v obyváku nebo u práce, tak tam mám prostě nějakou rád by už je pro soustavu, takže bych ten HomePod asi nevyužil, no. Jako ten velký, jenom na tu reprodukci toho zvuku. Luky, Jirko? Ale já jako s HomePodama vůbec zkušenost nemám, takže ale jako na jednu stránku souhlasím s tím, jak tady říkal, myslím, že Olda, že Apple by se měl jako zaměřit i na ty levnější externí reproduktory, protože přesně jak řekl, že jako většina lidí to má čistě jenom jako doplněk k domácnosti chytrý a ne jako kvůli superzvuku. Ještě další věc, jestli se Apple v budoucnu nevydá cestou Beatsu, což znamená přenosných reproduktorů na baterii. To je taky další věc, ale k tomu se samozřejmě ještě každý vyjádří určitě i zvlášť za chviličku. Jirko, rád bych se tě zeptal ještě na ten HomePod, klidně to můžeš spojit i s tím přenosným reproduktorem rovnou. Hele, zkušenosti s nima nemám. Rozhodně největší jako teď, nebo jak to říct, jako největší zastáncem jsem teď jako by HomePodu mini, už jenom díky té ceně a opravdu si to třeba v rodinném baráku, když budeš mít 2-3 děti, tak si to jako dokážu představit mnohonásobně lepším způsobem a využitím, jo, než ten velký HomePod a tady už jenom se zopáknu v rychlosti, taky mě to nikdy nedávalo moc velký smysl kvůli té cenovce, protože tady od kterýkoliv jiných výrobců, tak seženeš opravdu kvalitní 5-jedničkový repráky do bejváku, takže postavit si k televizi dva HomePody, klasický, zapojit si je do stereo a pouštět si přesto třeba Apple TV, jako mě nedávalo moc nikdy smysl. Hele, a jestli udělají přenosní reproduktory, by mě to nedávalo moc smysl díky tomu, že iPhony sami o sobě mají úplně perfektní zvuk. No, mají perfektní zvuk, ale samozřejmě ten dynamický zvuk vyloženě, co se týče basu, tak to tam nepokryješ s toho iPhoneu. To. Jasně. Hele, zase tam je otázka, víš co, jak zapraví těch značek dneska na tom trhu je strašný kvantum, tak jestli jako Apple by chtěl zase vydat další produkt prostě už do obrovský konkurence, která to má jako špičkově zmáknutý, jo. A úplně jako představa toho, že už sebou táhnu telefon a ještě reprák někam, to je strašný. No hele, zase vem si to z té druhé stránky, že přenosné reproduktory jako nejsou špatný jako artikl, který by se neprodával třeba, víš? Jo, to jako netvrdím, jo, říkám, jako já to beru jenom opravdu ze svého hlediska, nechci nějak spekulovat nad dalšíma lidma, jak to využívají, já prostě pro mě by to nemělo absolutně žádný smysl a v mý jako sociální bublině, v který se pohybuju, tak kdyby jsi tam položil stejný dotaz, tak dostaneš téměř stejnou odpověď, co ode mě. Filipe? No já teda využívám, mám doma JBLko, Flipa, a využívám ho teda dost, jako přenosný reproduktor, ale myslím si, že než aby Apple vydal svůj přenosný reproduktor na baterky, tak si myslím, že by to vydal v rámci Beatsu. Protože tam vlastně už má ten pil, ten teda nevím, jak je starý, nebo jestli ho nějak upgradeuje, ale myslím si, že kdyby už na to došlo, tak to vydá v rámci toho Beatsu, no. Dobře, Maty, Oldo, Luky? Hele, já jakoby s Beatsama mám na jednu stránku dobrý zkušenosti, na druhou ne. Je pravda, že od té doby, co to má jakoby pod sebou Apple, tak
ty zkušenosti jsou OK, ale furt si myslím, že jako Apple by možná chtěl jít tou svojí cestou, ne přímo skrz Beats, no. No, já musím říct, že teda HomePod, abych se vrátil k tomu HomePodu, HomePod nevyužívám, ale slyšel jsem od hodně lidí, že na to, jak je to drahý, tak to hraje hodně špatně a jediný využití fakt jako jenom ta chytrá domácnost, jo. To je všechno a to s těma reprákama, s těma Beats, tak já používám už jak dlouho, jejich sluchátka používáme v rodině a s tím jsme naprosto spokojení. Uvidíme, uvidíme, ale rozhodně HomePod jako nehraje špatně, ale rozhodně další věc je to, že každý člověk má to vnímání trošku jiné, takže každý soudí i podle svých citů a sluchu jinak, takže pro někoho hraje dobře tohle, pro někoho zase něco jiného. No. Oldo, co ty si myslíš o přenosných reproduktorech, takhle, jestli by to vůbec Apple, jestli by do toho šel, protože Beats tento samozřejmě nabízí, zároveň patří pod Apple, takže by nebyl problém asi vytvořit nový reproduktor, který bude pod značkou Apple. Ale za mě určitě jako přenosní reproduktory smysl mají. Jestli se Apple dá tímhletím směrem, těžko říct. Upřímně já tady furt prostě narážím na to, že jsou značky, které tu hudbu už mají líp zmáknutou, pracují na tom několik let. Já si furt v tomhletom nedokážu představit, že bych jako důvěřoval Apple. OK, když si budu chtět koupit přenosný reproduktor za 3 500, nemám s tím problém. Pokud bych ale opravdu mluvil potom o nějakých dražších částkách, tak tam furt prostě spadám mezi ty jiný značky. Furt si myslím, že Apple v tomhletom nemůže ještě konkurovat. Zase Apple je technologická a smart firma, která může nabídnout opravdu nějaký chytrý doplňky a podobně, co se týče tý hudby toho reproduktoru. Takže Apple by se spíš měl vydávat touhletou cestou nějakých těch smart věciček v případě ovládání toho reproduktoru. Ještě Víťo, k tomu bych se rád vrátil. Co ty a přenosný reproduktor, jestli by vůbec Apple něco takového vydal? To já teda úplně, tady nevím, kdo to říkal, jestli Lukáš. Někdo tady říkal, že si myslí, že by Apple šel spíš tou cestou Beats. Já si myslím, že to bude úplně přesně naopak. Myslím si, že je to jenom otázka času, než se skutečně takový přenosný reproduktor z dílny Apple objeví. A myslím si, že právě to, že Apple buduje takhle silnou značku v AirPodech, kdy to skutečně začalo těmi klasickými AirPody, potom byly AirPody Pro, teďka jsou AirPody Max, u kterých teda se bojím, že by mohly skončit jako HomePod, protože jsou podobně nešťastně umístěné na trh, jako byl HomePod, ale k tomu se pak můžeme teď tak vrátit později. Tak abych odpověděl na tu otázku, já si myslím, že je to jenom otázka času a myslím si, že to bude vydaný pod tím brandem AirPods, že Beats si myslím, že v té značce Apple dokonce ani nechce pokračovat a že je otázkou několika let, kdy Beats přestanou existovat. Pravda, že Vítě teď on tady nakousl dobré téma, jestli AirPods Pro Max dopadnou stejně jako HomePod, tím pádem, že se přestanou vyrábět. Co si o tom myslíte? Jenom taková rychlá odpověď, jenom Filipe? No, já si myslím, že otázka na jakou cíli klientelu, no, protože ty Beatsy jsou, si myslím, dost cenově rozmanitější než ten jenom ten Max. A jako nevím, no, jestli si to najde takovou základnu v rámci té ceny a i vlastně toho zvuku, který je teda prej dobrý, ale nevím, jestli dokáže tu cenu spravedlnit. Takže to je otázka, no, jestli si najde ty příznivce, kteří by třeba si koupili další modely. Právě, zvuk určitě stát za to bude. Otázka je, co ta cena, jestli je to dostatečně přijatelný pro uživatele. Luky, co ty? Co ty si o tom myslíš? Tohle zrovna tady k tomu se nějak vyjadřovat nechci, protože jako všechno, co tady kdo řekl, tak jako s tím tak nějak se vším souhlasím. No. Takže nic nového bych úplně neřekl. Takže nevíš, nemyslíš si, že by Pročka Max mohli skončit jako HomePod, ale spíš, že ten Beats nabízí už dostatečně rozmanité. Mm-hmm, přesně tak. No. Mm-hmm. Jirko, co ty?
Ale když vezmeme ty maxi, já si myslím, že tam měli dát jenom trošku nižší cenovku, jo? Protože když si vezmeš vlastně konkurenty od Sony, de facto se stejnýma funkcema, ale jako o 6 tisíc jako menší cenovkou, tak bych možná hrábnul po těch Sonkách a vynechal bych těch pár výhod, který tam Apple má. Dobře, máte k tomu ještě někdo něco, kluci? Přímo tady k tomuto tématu. Protože tohle to bylo zároveň už poslední téma, takže Víťo, klidně, jestli máš. No jo, ono to ještě není teda asi úplně jako přímo k tomu, ale souvisí to s tím. Já bych tady k tomu dodal, že je zajímavý, a jestli jste si toho všimli taky, že se Apple nebojí experimentovat. Že dříve platilo, nebo ono to neplatilo vždycky, ale ve chvíli, kdy Apple něco představil, tak si byl 100% jistý, že takhle to prostě bude a stál si za tím. A můžeme dneska vidět už spoustu příkladů, kdy se prostě nebojí ustoupit a víc stříc zákazníkovi. A můžeme to vidět třeba u očekávaných MacBooků Pro, kde se mají přidat opět nějaké porty. Můžeme to vidět dokonce i u současných MacBooků, kde se přešlo zpátky na tu klasickou klávesnici. Teďka jde vidět, že Apple zrušil ten klasický HomePod, prostě viděl, že to nefunguje, tak to zrušil. Stejně tak ten iMac Pro. Takže jestli jste si tady tohodle všimli, a myslím si, že je to zajímavé, že se takhle mění nějak jako ta filozofie interní Apple. No, ono celkově, když si tak vezmeš, tak prostě před XX lety ten vizionář už tam dneska není tak silný, jako byl třeba před 5 až 4 lety a až teďkom zase znova začal trošku experimentovat v posledních letech, což kluci, co vy, co si o tom myslíte skrz to, jestli by Apple měl být trošku více odvážnější, ale s tím, že to může například dopadnout i tímto směrem, že ten produkt se po 3 letech přestane prodávat, úplně zmizí z trhu ta kategorie. A nebo radši tu konzervativní a cestu, která je jistota. Ale já si myslím, že bokem to, co všechno Apple dělá a je v tom konzerva, tak tam si myslím, že určitě by mohl udělat jeden nějaký produkt a trochu opět jako nějakým způsobem ten trh rozšířit, udělat jako něco svýho, nějaký experiment. A já si myslím, že už tím, že Apple má tak obrovský fame, co má teďkon, takže by se to určitě jako chytlo a v tom horším případě, kdyby ne, tak zase na druhou stránku dá tomu trhu větší prostor s tou věcí potom pracovat. Jirko, Filipe? Oni už se podle mě trošku jako v tom boji, protože ten trh, jak je teď už obrovský a těch vývojářů, výrobců a všeho je strašně moc, jo, tak v tomhle tom oni možná dělají ty ústupky, ale úplně, že by to bylo za mě jako dobře, jo, a prostě, hele, pojďme radši těm lidem dát, co chtějí a okolo čeho držkujou, to zase jako vracejí se trošku jako někam, nebo jdou jako jiným směrem, než původně ten Apple to měl nastavený, jo, a myslím si, že za mě je to jako škoda, že mají opravdu do těch lidí valit a vždycky oni to dělali tak, prostě my to děláme nejlíp, prostě vy se to naučte používat a najednou oni jako couvou a jdou za těma lidma, nevím, jestli to je jako úplně správný krok. Pravda, Vítěz, Filipe? Tak jako v rámci toho, že ta firma žije z lidí, tak si myslím, že by bylo záhodno, aby poslouchala svý uživatele a vyšla jim vstříc v některých věcech, ale myslím si, že třeba zrovna ta cena tam není mezi tím, kterou by vycházeli vstříc, ale taky potom otázka, si myslím, že ten Apple nemůže úplně razantní změny dělat v rámci toho, že je to firma, kde se kupují akcie. Takže tam si myslím, že i velký slovo bude mít tady jako sdružení těch akcionářů, kteří si myslím, že do toho taky trochu můžou kecat. No rozhodně tam už to není jenom hra o Steve Jobsovi, ale jak říkáš, těch akcionáři, to je něco, co může hodně ovlivnit celou tu firmu. Jo. Není to prostě, a může to ohrozit, když to řeknu hloupě, jeden produkt. Může nalomit prostě něco, nějaký směr, který v té firmě do té doby ani nebyl. Oldo, rád bych se zeptal i tebe, co ty si myslíš, měl by Apple být více konzervativní, anebo raději udělat občas nějaký výstřelek a s tím, že může za 3 roky ten produkt zmizet z trhu?
Ale já se spíš řídím asi takovou tou cestou v případě Apple být jako konzervativní. Já jsem takový ta Steveova ovečka, když to tak vezmu. A za Steva prostě Apple vypadal tak, že jste měli jeden telefon jedné velikosti, neměli jste skoro nic jiného. Takže na mě už to je teďka takový trošku cirkus, že i to, co jsme tady řešili, že vlastně vy budete mít na výběr touchbar, nebudete mít na výběr touchbar a podobné věci. Takže podle mě už jenom v případě tohodle je na mě strašně toho moc. A úplně si nedokážu představit, že by nám ještě Apple začal vydávat třeba chytrou koupací kačenku nebo něco podobného. Takže by ses vyloženě vydal tou cestou jednoduchosti, co se týče přehledu produktů. Přesně tak, ať už jako se současnýma produktama, tak i s tím, co se chystá. Ať už to je něco jako v případě MacBooku, iPhoneu, anebo právě i novinek, jak jsi právě mluvil o tom výstřelu, který se za 3 roky může přestat prodávat. Dobrá, má tomu ještě někdo něco? Maty? Tady k tomuto přímo? Protože pokud ne, tak... Ne, já asi ne. Ty ne, dobře. Tak dámy a pánové, to byl náš 6. podcast magazínu applenovinky.cz, který natáčíme každou neděli. No a sledovat je potom můžete na YouTube, v budoucnu taky na Apple Podcast nebo Spotify. Takže děkuju, že jste poslouchali a zase příště. Čau.